Temná pravda o Leonardu DiCapriovi. Většina lidí zná Leonarda DiCapria jako hollywoodskou ikonu, ale téměř nikdo nezná temnotu, ze které vyrostl. Leonardo vyrůstal na jednom z nejhorších míst v Los Angeles. Jednou řekl: celé dětství jsem měl pocit, že kolem mě je svět, který mě chce sežrat. A právě proto začal hrát. Ne proto, že chtěl slávu, ale protože to byl jediný způsob, jak z toho prostředí uniknout. Když mu bylo 17, skoro přestal. Castingy odmítal jeden za druhým. Režiséři mu říkali, že nevypadá dost dobře a že z něj nic nebude. Ale on se odmítl vzdát. A pak přišel jeden film, který změnil jeho život. Titanic. Jeho příběh není o talentu. Je o tom, že odmítl stát se tím, z čeho vyrostl. Jestli tě tohle motivuje, napiš "jejdou nahoru" do komentáře a sleduj mě. A každý den ti připomenu, že tvoje minulost neurčuje tvoji budoucnost.